Takže zdravím, já jsem Sonbas a toto je D&D tutoriál na základy krystaliky. Co se týká základů krystaliky, tak je to čistě homebrew věc do mého Aurelio systému a dneska se pokusím vysvětlit alespoň nějaké základy toho, jak této mechaniky a principy fungují. Krystalika jako taková je hodně podobná mechanice a elektronice. V podstatě sdílí hodně značek, nebo jejich podobnost sdílí z elektroniky, podobně i mechaniku. Vys třeba u těchto krystalů, což jsou jednoproudové krystaly, fungují jako diody, nebo potom u některých jiných, jako to je třeba baterie. Ale abych se nezdržoval, tak začneme. Začneme určitě nějakými základními značkami. Základní značky, co se týká krystaliky, tak já všechny projdu, bude postupně vysvětlovat, co přesně znamenají, co které dělají. Tak začneme tu absolutně nejzákladnější, vlastně masem i kůží, že veškerých krystalických struktur bývá často jednoproudý krystal, ten v podstatě určuje směr krystalické energie uvnitř struktury. Je to v podstatě vaše dioda, která svým způsobem určuje směr proudu. Bez těch krystalů by energie u některých krystalů, často u vodičových krystalů, které nemají směr sami o sobě, by putovala na obě strany. Co se týká tohle krystalu, tak ten je určený v podstatě pro v podstatě jakýkoliv obtok energie, jelikož je často schopný si sám sobě manažovat vlastní flow. A je to vlastně ten nejzákladnější krystal, který tady je. Jednoproudový kombinatorický krystal se často v krystalických strukturách používá na kombinování energií, když třeba potřebujete zkombinovat arkanu a flow, když potřebujete třeba zkombinovat tři energie do sebe. Jednoproudový kombinatorický krystal je často dělaný na tři energie, zácnější varianty můžou být i na čtyři až na pět, po pěti už potřebují být uměle připravené nebo ze super velkých krystalických stvoření na to, aby mohly vůbec existovat kvůli jejich strukturální integritě. Tyhle krystaly jsou v podstatě to, co v uvnitř krystalů, jakožto živých, tady nesmíme zapomínat, že krystaly tady na Aureliosu jsou v podstatě specifický druh rostlin, až živých sapient rostlin, jaký těch, co dokáží přemýšlet. A tento jednoproudový kombinatorický krystal je v podstatě to, co jim pomáhá vytvářet si o další esence, které často potřebují ke svému růstu, nebo esence, které potřebují k rozeptávání jiných esencí. Ten krystal jako takovej na dvě, na tři esence je celkem odolný. Tady můžete vidět, že má v podstatě čtyři porty, přičemž tento horní je vždycky výstupní. Krystal může používat jenom dva porty, z toho vždycky musí použít ty protichůdné. Nechcete využívat tady ty, co jsou k sobě, jsou vedle sebe, by mohlo způsobovat strukturální problémy nebo i leak ze jednoho vstupního portu. No. Normálně můžete použít i dva porty, když něco s tím vyrábíte, to není problém, ale mějte na jistotu, že vždycky používáte protichůdné porty. Tak. Volný bateriový krystal je v podstatě krystal, který jako takový uchovává energii a uchovává energii tak dlouho, dokud nedostane specifický impuls. Každý bateriový krystal má ten impuls trošku jiný, to je potom o nastavení krystalu jako takového, o jeho kapacitě, o jeho velikosti, o tom, v jaké rostlině zrovna byl nebo v jakém zařízení se používá. Je to takový potenciometrický bateriový krystal, je variační. Je to v podstatě taková vaše variační baterie, která se dá nastavovat za pomocí specifických energetických týků v jeho struktuře. Poněvadž aurelský systém hodně zasahuje do svého magického takzvaného čtvrtého rozměru, tak to potřebuje už nějakou úroveň magie na tweakování těchto volných bateriových krystalů. Bateriový krystal jako takový není v podstatě jednosměrný, je obousměrný, proto je vždycky potřeba s ním použít jednoproudový krystal, aby neuvolňoval svou energii na náhodných energetických dotecech jen tak. Normálně se k němu doporučuje přidat pojistka, což je přepěťová pojistka krystal, který v podstatě dokáže zlimitovat množství energie, které projde taky variabilně. Ovšem, on nepřerušuje obvod, on jenom dočasně přeruší průtok. To znamená, že u pojistkových krystalů, což je tento, kterému se potom dostaneme, ještě převysvětlím, je, že větší množství energie může přeskočit stejně dále.
No, zpátky k baterii. Bateriové krystaly jako takové se dají i variabilně potýkovat tak, že po určitém množství zachované energie, ačkoliv nejsou dovršeny své vlastní kapacity, začnou ji uvolňovat. Je to silně variabilní krystal, který je limitovaný často pouze jenom svojí strukturální kapacitou. Tak, PNP, pomlčka P krystal, je krystal, který v podstatě reaguje na pozitivní, negativní, pozitivní, přičemž potom vydává pozitivní signál, to znamená, že pokud je tady přichází energie, tady nepřichází, tak vydává pozitivní. Tohle je jeden z nejpoužívanějších krystalů uvnitř krystalických struktur a stvoření, který se dá najít. V technice pravděpodobně použijete klasické PNP, NPN krystaly nebo NPP krystaly. Klasické NPN se moc nepoužívají v krystalických strukturách, hlavně z toho důvodu, že teďka tady probíráme krystalické struktury vytvořené uvnitř v podstatě živých krystalických stvoření, které fungují na jiném principu, než byste vy v technice normálně chtěli použít, proto tady teďka nejsou, budou na sekundárním sheetu. PNP krystal v podstatě nemá žádné větší specifikace na sebe, je to v podstatě jenom logická brána, která má často vyšší kapacitu než cokoliv jiného v celé krystalické struktuře, jelikož je dělaný na vysokoproudý průtok. Volnotokový rozdělující krystal je krystal, který se používá pro volné obvody. Často to je, když krystalická struktura se má více emitorů, což jsou v podstatě specifické krystaly na rozptylování energie. Ať to jsou prostě světelná energie, zvuková energie nebo energie jako taková. Ono takový rozdělující krystal nikdy nevydává stejné množství energie v jednom průtoku do obou ručiček, ale zároveň nikdy neposílá stejně. Tenhle krystal nerozděluje svoji energii rovnoměrně, rozděluje ji vždycky v podstatě náhodně a tweakovat se nedá. Záleží na jeho interních energetických procesech, které se neustále mění. Tento krystal je extrémně citlivý na velké množství energie, proto je vždycky doporučené ho použít s pojistkou nebo s breaker obvodem. Volnotokový srážející krystal je krystal, který má naopak mnohonásobně vyšší energetickou stabilitu než jeho protichůdce. Tenhle krystal je určený na to, aby dokázal dvě různě odlišné energie srážet do jednoho proudu. Funguje jako jednoproudový kombinatorický krystal. Ovšem jednoproudový kombinatorický krystal je schopný i počkat, až bude mít dostatek energie na to, aby vytvořil energii, která je potřeba. Volnotokový zrážící krystal se pokusí vždycky srazit jakékoliv energie do sebe, i kdyby byly k sobě nekompatibilní, čímž by pádem mohl zničit sám sebe. Tento krystal se používá jenom ve velmi specifických krystalech a nejvíce se nachází u červených krystalů, které vytváří volatální výbušné polívky. Tak, rovnoměrný rozdělující krystal je tří ručičkový krystal, zde je vstup a zde je jeden výstup a zde je druhý výstup. Rovnoměrný rozdělující krystal se nachází na částech krystalické struktury, kde můžete najít odnoše. Když vám roste, je to jako když máte větvičku na stromě a z větvičky vám roste další větvička. Tady to je ten struk, kde vám v podstatě vyrůstá ta větvička jako taková. Někdy můžete tady u té struktury najít, že krystal je nakreslený třeba takhle. Tento oblouk zajišťuje, že energie vždycky půjde tudy a tudy, ale nikdy nepůjde do tadyto hranulu. Tento krystal se občas může nakreslit takhle, ale někdy se nakreslí i takhle. Na to pozor. Tento krystal má dvě značky, já jsem se rozhodl jít s touto sekundární značkou, přičemž tento krystal vždycky rovnoměrně rozdělí stupní energii a energie, která do něj vstoupí, je vždycky rovnoměrně rozdělena. Pokud by z nějakého důvodu nemohla být rovnoměrně rozdělena, uchovají v sobě, dokud nedostane další energetický balíček, který potom rozdělí na rovnoměrnou energii. Tento krystal není tweakovatelný, je poměrně odolný, ale i tak by bylo dobré ho dát dohromady třeba s pojistkou, pokud nechcete jeho poškození, jestliže je to esenciální komponent nějakého zařízení. Tak, univerzální zdroj může být jakákoliv energetická baterka, střepky, mini koruny, cokoliv. To je v podstatě váš způsob, jak naznačit tady je zdroj energie, když nebudete chtít ve schematiku kreslit celý zdroj energie, jenom chcete nakreslit klasický schematik klasického zařízení. Rozptylový krystal. Rozptylový krystal je velmi specifický druh krystalu, který se nachází v krystalických strukturách, často na jejich interní
energetickou rozptylovou stabilizaci. Často se používá v krystalických strukturách a stvořeních na rozptyl konstraktumu do krystalů, které se potom z volné energie vráží do krystalu a tím zvyšuje jejich konstrukce, jejich odolnost, integritu a všeobecně jejich vlastnosti. Dělá je pevnější. Rozptylové krystaly se často nachází v úplně základních krystalických stvořeních. Může jich tam být od jednoho až po několik tisíců. Tyto krystaly jsou opravdu něco jako zesilovače integrity přilehlého okolí. Tyhle krystaly nejsou používány často jen na rozptyl konstraktumu, jsou často schopné rozptylovat cokoliv neutrální báze. To znamená Arcana, Astral, Flow, Hijack, Disrupt, všechny tyto esence, které jsou založeny v podstatě na základní bázi. Dokáže rozptylovat často i Void a Light, ovšem tyto energie s ním moc nesouhlasí, často z toho důvodu, že na to jsou tu lepší krystaly. Tak, komorový krystal. Komorový krystal je velmi specifický druh bateriového krystalu, který má v sobě prázdnou komoru, kde on za pomocí velmi nízké... Kde on za pomocí nízkoenergetické polarizace vytváří velké množství energie. Tento krystal má obrovský build-up, funguje něco jako dlouho se nabíjející vysokokapacitní kondenzátor, který se nabíjí velmi pomalu, ale je schopný uvolnit obrovské množství energie najednou. Komorové krystaly nemají přímo specifická pravidla, kde se vyskytují. Komorové krystaly se třeba nachází hodně u červených krystalů, u fialových krystalů, u krystalů, které potřebují skladat obrovské množství energie a pak ho uvolnit najednou. To znamená i elementární krystaly, popřípadě některé proudové krystaly. Tento krystal je v podstatě velmi specifický kousek, který se vyskytuje v některých strukturách. Radiační krystal. Radiační krystal je v podstatě krystal, který vyzařuje nějaký druh záření, radiace nebo jiného vlnění, nebo popřípadě je schopný svým působením ovlivňovat hmotu jako takovou na radiační bázi. Radiační krystaly se třeba často nachází u selesů, to jsou krystaly, které nosí na svých krcích, na svých náhrdelnicích, a tyto radiační krystaly často uvolňují neklasickou radiaci, co se týká uranu nebo takhle, jsou toho velmi schopné. Ovšem selské krystaly, které oni používají ze specifických krystalických struktur, uvolňují určitý druh radiace, který za pomocí energetické stimulace ovlivňuje druhy k jejich urychlené evoluci. Ano. Energie vyzařující krystal. Energie vyzařující krystal je v podstatě něco jako rozptylový krystal, ovšem tento krystal je specifikovaný právě na vyzařování voidu a lightu, to znamená obou polarit. Je v podstatě přizpůsobený na to, aby vyzařoval energii jako v její bázi bez žádného spelu. Často se používá na energetický přenos mezi krystalickými strukturami nebo stvořeními, něco jako vaše Wi-Fi a akorát na přenášení energie. Energeticky citlivý krystal je krystal, který se často používá na právě přijímání energie. Tento krystal dokáže detekovat jakékoliv změny energie ve svém prostředí a podle energie, která to je, a podle struktury, na kterou je napojen, potom ji buď přijímá, nebo ji jenom detekuje. Ve chvíli, kdy začne přijímat energii, tento krystal dokáže přijmout až dvojnásobek energie, která se vyzařuje z vyzařovacího krystalu, to znamená, že poměr vyzařovacích krystalů oproti energeticky citlivým bývá 2:1. Tyto krystaly potřebují často nějaký druh pojistky nebo breaker obvodu, hlavně z toho důvodu, že se dají velmi jednoduše overloadnout a nebylo by to dobré pro krystalickou strukturu. Zpomalovač energetického proudu je krystal, který v podstatě svým způsobem zpomaluje energetický proud. Když máte třeba nějaký rychlý energetický proud, je ho třeba hodně flowu, tak zpomalovač energetického proudu je druh krystalu, který má v sobě hard flow, kterým vlastně on stimuluje proud jako takový a vlastně zpomaluje jeho průtok. On přímo nesnižuje energii, on pouze zpomaluje energetický průtok, čímž pádem on vlastně snižuje stres následujících krystalických obvodů a struktur. Zpevněný zpomalovač energetického proudu je krystal, který je určen na velmi stresové situace. V
V podstatě funguje podobně jako to zpomalovač energetického proudu, ovšem je zpevněný ještě vyšší drávkou konstruktumu a hard flow. Tento krystal se často používá jen u velmi, velmi citlivých součástek, které nerady vidí velký nápor nebo velký stres. Dischargeový baterový krystal funguje jako komorový krystal a volný baterový krystal dohromady. Všechny tři krystaly, ať je to volný baterový krystal, komorový krystal nebo dischargeový baterový krystal, jsou určené na v podstatě obousměrný provoz. Ovšem na rozdíl od volného baterového krystalu, který energii v sobě drží volně a bez polarizace jich drží uvnitř své struktury, s tím, že čeká na stimul nebo na převršení své kapacity, a komorový krystal, který vytváří polarizovanou energii uvnitř komory, kde čeká také na stimul a kde čeká taky na převršení své kapacity na uvolnění energie, tak dischargeový bateriový krystal je v podstatě váš kondenzátor, má vysoký rate nabíjení a má i vysoký rate vybíjení, ovšem jeho kapacita je velmi malá. To jsou často zvané kickstart krystaly, které jsou určeny pro resetování nebo pro energetické stimuly uvnitř krystalické struktury. Dischargeový bateriový krystal jako takový slouží k tomu, aby jste mohli uvolnit malé množství energie s vysokým množstvím nabíjení, často se používá na energetické impulzy nebo jiné věci. Krystalické srdíčko je srdcem všech krystalických struktur, všech krystalických tvorů, rostlin a jiných. Je to jejich centrální počítač, je to jejich integrovaný obvod. Tyhle srdíčka můžou být od pár milimetrů až po několik metrů. V podstatě čím starší, větší srdíčko, tím větší má výkon, kapacitu. Tohle srdíčko jako takové má tady sice vyznačené 4 vstupy a výstupy, ovšem to srdíčko jich může mít kolik chce v podstatě. Je to opravdu velmi specifická součástka, která se občas objeví v některých schematicích. Přepěťová pojistka. Přepěťová pojistka v podstatě, jak jsem již předtím zmiňoval, přepěťová pojistka je tu od toho, aby úplně nepředušila obvod. Ve chvíli, kdy je přepěťová pojistka pod příliš velkým stresem nebo v ní prochází velké množství energie, ona na chvilku odpojí svůj průtok a počká, než se energie ustálí, dokud je energie stále moc vysoká, pojistka se nesepne. Ovšem pokud je energie až příliš vysoká, často je schopná přeskočit uvnitř pojistce a postupovat dál. Proto pokud máte někde vysokoenergetické high current obvody, kde máte poblíž nějaké nízkoenergetické, chcete použít často breaker obvod, protože breaker krystal, aka breaker obvod, v podstatě přeruší kompletně ten svoji strukturu, praskne jako takový a tím v podstatě vypne celý okruh. Musí se vyměňovat. Pojistka jako taková se vyměňovat nemusí. Pojistky jako takové se ničí jenom ve velmi malých případech. Aurový vyzařovač. Aurový vyzařovač je krystal, který je určený na vyzařování aur. Je to něco jako energie vyzařující krystal, ovšem ten aurový vyzařovací krystal, aka aurový vyzařovač, je struktura, která je určena na rovnoměrné vyzařování energie v nějakém poli. Často jsou vidět u některých krystalů na vyzařování lingering energií, jakožto jejich obranný systém, nebo se často vytváří tady přesto různé aury, jako některé vyšší krystalické bytosti přesto dělají aury strachu, aury obliby, auru iluzí a tady ty věci. Je to velmi specifická jednotka, která se nachází u krystalických tvorů. Štítový projekční krystal je krystal, který je určen na vytváření energetické stabilní bariéry. Je to velmi složitá energetická součástka, která se také nachází na vyšších energetických bytostech nebo větších krystalech. Je určen často pro stabilizaci štítového pole v daném spektru a na těchto krystalických bytostech jich můžete vidět i více než jeden. Můžou být od jednoho až po několik desítek. Krátký bezkontaktní reduktor. Krátký bezkontaktní reduktor je něco jako vaše přepěťová pojistka, ovšem s tím, že nepředuší obvod. Krátký bezkontaktní reduktor je silně variabilní, což jsem zapomněl u pojistky říct taky, to je také variabilní. Bezkontaktní reduktor jako takový přenáší určité množství energie najednou. Jakmile překročí svoji kapacitu, jednoduše skladuje svoji energii uvnitř polarizovaného pole a z toho si pomalu vybírá energii. To znamená, že když pošlete 4x více energie do bezkontaktního reduktoru,
reduktor nastakuje tuto energii a potom si ji uvolňuje průběžně. Tady mi chybí text, toto je energocitlivý krystal. Toto je senzorový krystal, neplet si to s energeticky citlivým krystalem. Energeticky citlivý krystal je určený přímo na přijímání a zpracování energie. Energocitlivý krystal je krystal, který je určený na v podstatě detekci energie, všímání si, jestli energie kolem. Je to pouze datový senzorový krystal. Světlocitlivý krystal je fotocitlivý, reaguje na změny světla, na frekvenci světla, na jeho popřípadě barvu, funguje to jako oči krystalů. Často v očích vyšších krystalických struktur můžou být až 100 000 těchto malinkatých krystalků, včetně energetických krystalů, proto některé krystalické bytosti mají třeba více očí nebo struktury podobné očím na svém těle, jakož mají mnoho těchto senzorických krystalů. Hmotocitlivý krystal se často nachází u takzvaně bičovacích krystalů. Bičovací krystaly jsou velmi specifické rostliny, si můžeme podívat tady, které mají takovéto výběžky za sebe. Tyto výběžky jsou dělané z velkého množství pohybových krystalů. Pohybové krystaly nemají přímo specifickou značku, můžou se často značit mechanickým komponentem nebo jednoduše takovou specifickou značkou. Když máte třeba mechanický krystal, tak se často třeba značí takhle, s tím, že takhle máte kloub. Máte krystal, konekci kloub. Popřípadě, když máte třeba síťovou strukturu krystalů, tak se můžou značit i takhle. Toto přímo není úplně nutné, protože teďka probíráme energetické struktury, ne jejich mechanické struktury. Důležité je rozeznat, že na krystalech, které normálně rostou, jenom v podstatě malé procento krystalů je skutečně součástkových, hodně krystalů jsou často volnobateriové krystaly nebo zadržovací krystaly, zpracovávací krystaly nebo jednoduše krystaly na pohyb, které normálně ve krystalice nemají takové využití. Jelikož normálně krystalickou křehkou strukturu nahradíte vlastními mechanickými komponenty. Tyto bičíky, které můžete vidět tady, jsou v podstatě bičíky udělané z velmi malých krystalů, často tady na sobě mají různé senzory typu hmotocitlivých senzorů, energocitlivých senzorů a podle toho potom, jaké data dostanou od těchto senzorů, reagují. Často bičovací krystaly, když byste tady měli človíčka, který by přišel k tomuhle krystalu a začal by to jakože prohlížet, tak tady ten bičík by detekoval, že tady je hmota, by se napřáh a švihnul toho človíčka, přičemž často tady ve špičkách mají nějaké komurové krystaly, třeba s morbidisem, s lorgosem, v podstatě s invazivním astrálem a tak dále. Jsou to v podstatě něco jako trifidi, když si to představíte, akorát, že se nehejbou. Tyto bičovací krystaly se nehejbou, ale hodně pohybových tvorů je třeba i má jakožto druh obrany ze zadu, z boku, po případě jako přímý způsob lovu. Vrátíme se zpátky. Tak, to jsou první základní součástky hotové. Teď se přeskočíme na druhé základní součástky, to jsou velmi specifické součástky. Jestliže tady nějaké součástky chybí, stačí potom jenom říct, po případě dokreslem nebo takhle. Tady to jsou opravdu takové ty nejzákladnější součástky, které se opravdu vyskytují. Tady máme, jak jsem již zmiňoval, breaker krystal. Breaker krystal je struktura, která je speciálně na přepěťovou ochranu. Ve chvíli, kdy breaker krystal překročí svoji kapacitu, praskne, kompletně přeruší obvod, rozpadne se třeba na mnoho kousků, nebo často praskne na dva. Tento krystal kompletně přeruší jakýkoliv energetický tok, zničí se během toho procesu. Zvukocitlivý krystal je krystal, který je citlivý na zvuk, také senzorický krystal. Tady je zvukový přechodový krystal, pardon. To je zvukový přechodový krystal. Zvukový přechodový krystal je velmi specifický krystal, který přijme zvuk,
a potom vydá jiný zvuk. Je to často druh komunikačního krystalu, který se takhle používá, jelikož je to vlastně upgrade zvukocitlivého krystalu. Jsou to takové hlasivky. Často tento krystal může být i uvnitř struktury, něco jako rezonanční krystal. A často vidíte zvukový přechodový krystal v kombinaci s rezonačním krystalem nebo s radiačním krystalem. Tyto krystaly jsou velmi specifické a často se používají na zpracování zvuku, popřípadě mezi krystalickou komunikaci. Často jsou to třeba krystaly, které můžete vidět na některých krystalických tyčinkách, že když třeba vezmete kladívko a bonknete jeden krystal na kraji jeskyně, on v podstatě v něm proběhne signál, tady to bonknutí toho kovu nebo toho kladívka do toho krystalu vytvoří určitý specifický zvuk u určité frekvenci, který ostatní krystaly chytí do těchto zvukopřechodových krystalů a vydají potom varovný signál. Proto se třeba u kosíku říká, když už jdeš do krystalické jeskyně, nikdy nebij krystaly, nakonec zbijou tebe. Tak, co se týká rezonančního krystalu, rezonanční krystal je krystal, který má často v sobě rezonátor, má v sobě strukturu, která je určena pro vytváření velmi specifických zvuků, často i zvuků o nízkých frekvencích, o vysokých frekvencích. Jsou to krystaly, které se často používají pro interní komunikaci mezi krystaly jako takovými. A svým způsobem jsou určeny hlavně pro vytváření nízko- a vysokofrekvenčních zvuků. Potenční krystal je krystal, který v podstatě je krystal uvnitř krystalu. Je to velmi specifická krystalická struktura, která se používá v krystalických tvorech na vytváření nových krystalických srdíček, krystalických mozků, v podstatě různých paměťových obvodů nebo různých propočítavacích obvodů. Oba krystaly se musí tweakovat jinak, přičemž tweak vnitřního krystalu je velmi náročný a často potřebuje složitý krystalický komplex nebo sérii impulzů na jeho přeprogramování. Je to velmi složitá struktura, kterou je lepší si nechat vyrůst velmi specificky ve velmi specifickém prostředí a často to funguje jakožto váš paměťový obvod. Důvod, proč se třeba na Ardosu málo používá, je ten, že jeho práce s ním je velmi náročná a ne každý si chce, se chce štvát s programováním paměťového obvodu. Ale ve chvíli na to člověk přijde, je to v podstatě jednoduché, jenom je to títěrná práce. Magnetový krystal je krystal, který je určený pro vytváření magnetického pole. Je to vaše cívka s jádrem v podstatě. Jsou to často krystaly, které se používají u Salesu na jejich vznášející se tramvaje. Tyto magnetové krystaly jsou často určeny pro pohyb. Jsou takzvané pohybové krystaly typu B. Pohybové krystaly typu A tady nemají přímo značku, jelikož se taky používají v podstatě až v jiných spektrech, ale pohybové krystaly jako takové mají v podstatě. Takovouhle značku. Přičemž mají jeden vstup, kde za pomocí flowu vytvářejí energii. Toto je v podstatě pohybový krystal. Pohybový krystal jako takový je velmi specifická značka a jeho nejčastější značení je často toto, co určuje směr. Malý krystal se vstupním bodem, který určuje směr. Někdy se tady třeba nakreslí tohle, nebo šipka jako taková se třeba kreslí uvnitř krystalu. Jsou to často jednoduché symboliky, které jsou často dělané proti sobě. Ve chvíli, kdy máte třeba dva pohybové krystaly proti sobě, to jsou pohybové krystaly typu A, o kterých se teďka bavíme, tak často ve chvíli, kdy krystal míří tímto směrem a proti němu je krystal, který míří proti němu stejným směrem, energetický kurent mezi nimi vytváří v podstatě tlak. Takže tyto krystaly, pokud tento je stejně silný a tento je stejně silný, dokáží vytvářet null bod, na kterém se vznášejí sami od sebe. Jednoduše se odpuzují jako dva magnety. Je to velmi specifická struktura, která se používá v některých titěrných věcech. Co se to používají na pohon svých tramvají uvnitř jejich struktur nebo v případě důlních vozíků.
Tak, polarizační krystal. Polarizační krystal funguje něco jako komorový krystal, ovšem tento neuchovává energii, ten je tu od toho, aby dostal energetický balíček, po případě zkombinoval energetický balíček uvnitř toho kombinatorního pole a potom ho spolarizoval. Nic jiného to není. Tento krystal má jenom dva vstupy, jeden výstup, nikdy jich nemůže být víc. A je to opravdu jenom jednoduchý dvoufázový polarizátor. Přímový krystal. Přímový krystal je něco jako energeticky citlivý krystal, ovšem přímový krystal je přímo určený na často rozleptávání a přijímání už hmotných nebo tekutých struktur. Je to často takový ten jazyček, který rozleptává hmotu na energii jako takovou. Energetický molekulární vrážející krystal. Toto je často takzvaný inhibitor molekulárních polí, nebo jak se to dřív jmenovalo. Tento krystal je určen pro injekci obrovského množství energie do hmoty, často do malého množství hmoty, a tím pádem v podstatě takhle si krystal vytváří třeba svůj armor kolem srdíčka nebo takhle, že za pomocí potom trubicových krystalů přenáší energetizovanou hmotu a tak vytváří třeba arkánové železo, void železo a jiné. Tento krystal má neuvěřitelnou kapacitu, občas ho můžete vidět, že se používá jakožto bateriový krystal s tím, že se mu uřízne špička. A on potom vystřeluje ohromná množství energie do obvodu, ovšem taky velmi specifické použití. Tak. Trubicové krystaly. Trubicové krystaly jsou krystaly, které jsou uvnitř krystalické struktury na přenos tekutin nebo hmoty. Trubicový krystal je něco jako vaše žíly, tepny, které v podstatě jsou uvnitř krystalu, ovšem nejsou tak vitální, jsou to sekundární systémy, které se často používají na právě přenos hmotných objektů. Toto je klasická trubka, může být obousměrná. Toto je rozdělovací trubicový krystal, prostě rozděluje. Trubicový hmotový inhibitační krystal je v podstatě krystal, který je určen na inhibitaci hmoty, třeba uvolňování energie do hmoty nebo částečně rozleptávání. Trubicový rozkládací krystal je krystal přímo určený na pomalé rozkládání, něco jako přímový krystal, akorát že uvnitř krystalické struktury. A trubicový degustační krystal je něco jako žaludek a střeva dohromady, přijme hmotu, pozře hmotu, rozdělží na energii, pošle ji dál. Tak, trubicový energohmotový směšovací krystal je v podstatě slabší verze energetického molekulárního vrážecího krystalu. Ovšem místo toho, aby tento krystal vyzařoval energii do hmoty, která je předtím, ať už v trubici, třeba v inhibitační trubici nebo v něčem jiném, tento krystal to dělá uvnitř sebe a tuto hmotu uvnitř sebe uchovává. Toto se často potom kombinuje ještě s některými jinými trubicovými krystaly, popřípadě s nasávacími trubicovými krystaly, které nemají vlastní znak. To je často jenom prostě nasávací trubicový krystaly, se k tomu přidá takhle šipečka a nemají vlastní znak. Tento krystal v podstatě je určen pro vytváření velkého množství hmoty za velmi dlouhý čas, zatímco tento vytváří malé množství hmoty za velmi krátký čas, jestliže má dostatečnou energii. Toto je pomalejší verze, toto je rychlejší verze, toto je taková ta nízkokapacitní verze, vysokokapacitnější verze. Tak, portálový krystal. Portálový krystal je self-explanatory, je to v podstatě krystal, který má svůj portál, ať je to na přenos energie, informací nebo popřípadě hmoty. Časový krystal. Časový krystal je krystal, který se často používá pro obranu u krystalických struktur a tento krystal je svým způsobem velmi specifický a existuje mnoho časových krystalů, třeba chaotické časové krystaly, které po rozbití rozptýlí objekt, kterého se dotkli do času a prostoru, prakticky ho zlikvidují, anihilují. Potom jsou vracecí krystaly, které resimulují subjekt zpátky do minulosti a potom jsou urychlovací krystaly, které zmrazí subjekt a proberou ho v budoucnosti. Pak jsou ještě některé specifické krystaly, ty jsou tak vzácné, že se často o nich nemluví, to jsou často inhibitační krystaly časového toku. Jsou to krystaly, které na chvíli zpomalí časový tok pro danou entitu, která se potom může normálně pohybovat, třeba jedna sekunda může trvat i minutu. Nebo jsou potom urychlovací krystaly, že pro entitu běží čas rychleji. A potom jsou krystaly, které inhibitují časový tok jako takový, tak se může stát, že třeba entitu to hodí do nějaké alternativy nebo zastárne samo o sobě při ostatním před očima
a takové věci. Pak jsou tady PNP krystaly, NPN krystaly, může být i PNP nebo NPN, to je různé. Vždycky N-ko je tento kroužek, který je tady. To se nic jiného na tom nemění. Tak, to by bylo ze všech základních značek v podstatě všechno. Teďka, abychom si vysvětlili, jak třeba fungují některé zapojení. Když se tady přeskočíme sem, tady naše tady takové zmatené zapojení, nebojte, já vám vysvětlím, v čem spočívá. Tak se tady třeba hodíme modrou a řekneme si, co znamenají tyto boxíky, které nikde jinde nebyly značeny. Tyto boxíky značí univerzální zdroj energie, to znamená, že toto je Constructum, toto je Flow, toto je Advanced Flow, toto je Arcana, toto je Hard Flow. Tak, co toto dělá? Tady vidíme, že je krystalické srdíčko, tady vidíme, že je zpevněný zpomalovač energetického proudu, tady je zpomalovač energetického proudu, jednoproudový krystal. Vždycky vám doporučím, když vidíte nějaké takové zapojení, kde je srdíčko, vždycky začínat od srdíčka, to je takové nejjednodušší. Přičemž tady vidíme, že tady je hlavní supply Arcany, krystal chce to dostávat, feedovat do srdíčka, ale chce mít jistotu, že srdíčko nikdy nepraskne kvůli přetížení. Pojistka tu není, protože tento krystal pravděpodobně je schopný pohendlovat svoje přepětí, když tak sám po případě pojistku má uvnitř srdíčka. Není to úplně nejbezpečnější, hodně menší krystalů to takhle má, pojistku si potom vytvářejí tady, takže jsme si teďka vlastně řekli, že toto je arkanový proud. Tak, si udělám jiný layer. Toto je arkanový proud. Tak, co máme dál? Tady máme hard flow. Hard flow se často posílá do srdíčka pro distribuci potom do další struktury. Nezapomeňte, že krystalické vlákna dokážou sdívat mnoho energií najednou. Jestli se tyto energie snesou, to už je na operátorovi nebo na konstruktorovi, aby to věděl. Krystaly jako takové to nezajímá. Oni buď prostě to přenesou, nebo prasknou. Tak, hard flow si dáme třeba takovouhle modrou. Tak, hard flow jde sem, tady jde přes pojistku, takže tady už je vidět, že srdíčko se vytvořilo svoji pojistku na hard flow, což je spíš z bezpečnostního hlediska, normálně by ta pojistka měla být tady, ale když i srdíčko chtělo tady, tak to je chyba srdíčka. Tak, co teďka máme dál? Teďka tady máme advanced flow, to si třeba uděláme takovou hezky světlou se modrou. Jo, tady máme advanced flow, který jde do jednoproudového kombinatoričního krystalu. To znamená, že to kombinuje s flowem a kombinuje to po případě s konstruktorem, dostane-li signál z naší logické brány. Tady ten krystal, tady už vidíte, že je chyba, protože tady jsou dva, které jdou proti sobě. To znamená, že tento krystal by měl být správně neustále aktivní. Ovšem, ve chvíli, kdy se to takhle sráží, tento krystal je předpokládaný, že se bude poškozovat časem nebo že bude brzo této krystalické struktuře nahrazen, jelikož toto spojení není úplně kloudné. To občas uvidíte i u některých třeba jednodušších obvodů, že tato chyba se občas dělá, ačkoliv říkám, že to není správně, nezničí to krystal okamžitě, vytváří to potom problémy do budoucna. To znamená, že tady se sráží energie, vychází tudy, přechází kde přechází přes obvod a tady jde do, tady supportí tento PNP P krystal. Tady to půjde potom do našeho krátkého bezkontaktního reduktoru, to znamená, že tato energie je předpokládána, že tato kombinace je mnohonásobně vyšší, takže tady se to potom předělává samo, jde sem a jde potom do srdíčka. Tak, co tady máme dál? Máme konstruktum si udělám takhle žužový. Tak, tady vidíme, že máme volný bateriový krystal, to znamená, že krystalické srdíčko chce svým způsobem neustále držet nějaký zdroj energie. V podstatě občas můžete vidět, že třeba je připojený ještě jakoby třetí obvod tady do té baterie, který funguje na inhibitaci té baterie, často ze separátního obvodu, nebo třeba řekněme takhle ze srdíčka samotného může být nějaký. Tento krystal v podstatě propouští energii ve chvíli, kdy převrší své kapacity nebo nějaké nastavené energie. Takže je tu v podstatě jenom jako buffer, kdyby náhodou něco. Nebo spíš jako druh scuffed pojistky, která ve chvíli, kdy sem přijde nějaká vyšší energie, tak on spíš uvolní tu svoji a po případě se sám poškodí nebo nějakým způsobem provede nesprávné uvolnění. Tak, tady jde Constructum, jde tady do našeho PNP pomlčka P a v podstatě čeká, protože musí počkat, až tato bude negativní. Oh, pardon, jsem to řekl.
tady to se neustále prochází, protože tady se to kombinuje, je to potom sem, sem a sem, přičemž to jde tady, jde to sem. Tento PNP pomlčka P bude neustále aktivní, jestliže sem nepřijde negativní impuls. Toto je často pro srdíčko způsob, jak šatofnout přístup k konstruktumu nebo po případě této volné energie. Srdíčko normálně vždycky kombinuje přístup volné energie s konstruktumem, jelikož chce mít jistotu, že to je zpevněné. To znamená, že tato energie jde sem a jde sem. Tady vidíte, proč je zde redukční okruh. Tato energie jde potom sem, přechází sem a přechází sem do PNP pomlčka P. Tak, to znamená, že tato struktura, tento jednoproudový kombinatorický krystal je v pohodě tak dlouho, jak dlouho srdíčko nevypíná svůj PNP pomlčka P krystal. Tak, tady vidíte, že tady je v podstatě tady je v podstatě umělý breaker obvod, nebo vypínací opojistkový obvod, který si když tak srdíčko vypíná samo. Tak, co máme dál? Teď máme kontrolní obvody srdíčka, které často fungují na velmi specifické bázi. Tak, začneme třeba touto barvičkou. Tady vidíte, že je dischargeový bateriový krystal, který vlastně přechází sem, tedy jednosměrně. To znamená, že toto je nějaký druh kontrolního obvodu. Toto je pravděpodobně nějaký druh kmitavého obvodu, který vytváří neustálou frekvenci. Je to buď nějaký druh komunikačního obvodu nebo nějakého čekovacího obvodu. Může to být prakticky cokoliv. Tyto křížky znamenají, že tady obvod pokračuje dál. Pro nás je to teďka v podstatě nepodstatné. Tak, tady můžeme vidět, že srdíčko posílá energii do tohoto spektra. Teď to posílá do volnobaterkového proudu. Takže tady chce mít buď nějaký buffer, nebo opět taková scuffed pojistka, přičemž prochází dál. A potom přichází sem, jde do pojistky, přichází do zvukocitlivého senzoru, přičemž zvukocitlivý senzor může také být obousměrný, protože to je pojistka tady, je pojistka tady, přičemž tato pojistka je zde v podstatě i proti přepětí ze srdíčka, nebo po případě proti nějakému jinému rušení, přičemž jednoproudový krystal určuje směr. A tato potom posílá datový impuls, který prochází přes tuto pojistku. Kdyby náhodou energie byla příliš vysoká, je to zpomalovač energetického proudu. Kdyby to náhodou prošlo pojistkou, jde to do srdíčka, to potom s touto informací pracuje. Tak, co máme dál? Tady si můžeme vzít žužlovou, protože tady vidíme, že je tady jednoproudový krystal, takže pravděpodobně srdíčko posílá své konstruktum do tohoto rozptylového krystalu přes tento jednoproudový. Tady se rozptyluje konstruktum, které zesiluje celou strukturu kolem sebe. A potom vidíte, že to přechází sem, sem. A tady by měl být správně můstek, který zde není vyznačen, ale vidíte, že to jde sem, sem, sem. A jde to potom sem do našeho. Teď mi to vypadlo, to je PP, P, jsem blbej, to je PNP, ano, PNP, takže máte jednička, dvojka, trojka, ano, PNP, pardon. Tak, tento rezonanční krystal si všimnete, že je normálně aktivní, teda pokud srdíčko neřekne jinak. Zde můžeme vidět, že srdíčko pravděpodobně posílá Arkanu, což je ta se nejčastěji používá na tyto věci, ne tady. Tady srdíčko posílá Arkanu, ta se používá nejčastěji na tyto věci, tady opět buffer nebo scuffed pojistka, přechází dál, tady proudí do tohoto, který potom za pomocí všech energií vytváří rezonance, tedy pokud je tady to negativní. Což tady to není pozitivní, což znamená, že tohle je negativní, to znamená, že energie prochází normálně sem. To znamená, že v podstatě tento rezonátor je konstruktový, který v podstatě svým způsobem říká, že vyzařuje už nějakou konstruktivní energii, což jsou často rezonance i na čekování struktury jako takové, přečto si potom krystal zjišťuje, kde má různé prasklinky nebo takové. Je to způsob velmi speciálního detektoru. Důvod, proč občas staternu na tomto schématiku, je, že to je docela starý schématik. Já jsem si schválně vzal starý schématik, abych vám mohl vysvětlit, jak některé krystalické struktury fungují, než abych třeba připravil schématik, který by byl přímo modelový, protože ne vždycky narazíte na modelové schématiky. A toto je důvod, proč mám tento schematik. V podstatě tento krystal je neustále aktivní, pokud teda srdíčko nehodí pozitivním impulsem, což vyhodí
negativní impuls tady, což znamená, že tady bude takhle. Ve chvíli, kdy srdíčko pošle signál sem, tady začne pozitivní, to znamená, že tady je negativní, to znamená, že tady je srdíčko pošle impuls sem, tady bude pozitivní, to znamená, že tady je negativní, tady je teda v tom případě negativní a tady je pozitivní. To znamená, že ve chvíli, kdy tady je pozitivní, tady je pozitivní, tady je negativní. To znamená, že srdíčko musí posílat impuls sem, aby tady byl negativní, tady ten byl negativní, což tady byl pozitivní a rezonátor fungoval. Toto je takový ten obvod, který často funguje jenom za velmi specifických věcí, přičemž všechny tyto energie, které se potom sráží tady, jsou spíše na opravu této struktury. Vidíte, je to pravda. Tak, co máme dál? Dál máme tento krystal, abych teďka vysvětlil, co tady v podstatě máme. Tak tady můžete vidět, že mám zvýrazněnou špičku tohoto krystalu. Tady vidíte, že tento krystal je v podstatě určený na jakožto příjmový krystal, to znamená, že pojídá prach. Jsou tady energocitlivé krystaly, jsou tady světlocitlivé krystaly, jsou to často přijímače, požírače a jiné senzorické věci. Všechny tyto krystaly, které tady vidíte, že nejsou vyznačené, jsou často strukturální nebo pohybové krystaly, které se nepoužívají na nějaké specifické věci. Tento krystal je svým způsobem jenom na přijímání energie. Tak, co máme dál? Tady jsou tyto šlahony, které jsem již vysvětlil, jsou to často defenzivní mechanismy nebo popřípadě lovecké mechanismy krystalu jako takového, přičemž kořeny potom jako takové jsou často trubicové, popřípadě právě nějaké přijímací.